Dámy a pánové, tady Lordské Tony, vítám vás u slibovaného reportu z Festivalu Fantazie 2015. Tohle bude spíš něco jako vlog, protože na rozdíl od minulých ročníků jsem neměl k dispozici pořádně fungující kameru, protože kamera, kterou jsem natáčel minule, kterou máme, tak má takovýto odklápěcí křídílko, na který je displej, a tím můžete vidět, co vůbec natáčíte. Bohužel to ten displej se rozbil a spezuje neuvěřitelně, nebo chrčí, nebo prostě nevidíte, co natáčíte. Takže je bohužel strašně moc těžký na to tím něco natáčet a mobilním telefonem se mi to nechtělo natáčet kvůli podle mého mizerné kvality kamery. Takže mám pár fotek, které během tohle videa budou problikávat na videu. Co se týče Festivalu Fantazie 2015, tak já jsem si ho užil docela dost, jako ostatně každý rok, protože ty lidi, co tam jsou, jsou prostě stejná krevní skupina, jako jsem já, takže je to pro mě něco jako země zaslíbená, prostě jsem mezi svým a mezi mým národem. Byl jsem tam od 2. do 7. 6. 7. takže od 2. do 7. července. A stihnul jsem toho docela dost, i když ty nejlepší věci, na které jsem se těšil, například přednášky o zeměploše, kde měl přijet překladatel Terryho Pratchetta, pan Kantůrek, tak jsou bohužel daný až úplně nakonec. Takže vlastně tohle video bude ještě předtím, než na tom festivalu budou, ale já už na tom festivalu nejsem. Ale za to jsem stihnul docela dost přednášek, na kterých jsem se těšil. Dokonce jsem byl na přednáškách, o třeba seriálech, o kterých jsem vůbec nevěděl, že existují, například Sanctuary, na který jsem se díky Festivalu Fantazie nalákal. Je to už docela starší seriál. Je to něco jako, jestli znáte městečko Heureka, je to prostě o tajné společnosti, která chytá nebo zachraňuje zvláštní tvory, mutanty a tak dále, které jsou po zemi, a ukládá je do sanctuary nebo útočiště, které jsou různě po celé země kouly. Je to, jako, zní to, jako aspoň pro mě, já mám rád tyhle takovéhle věci a mně se strašně líbí a určitě se na ten seriál kouknu, i když má jenom prý pár řad, protože ho televize nějak zrušila, protože už na ní neměli licenci, škoda. A co jsem ještě stihnul? Jo, na Festivalu Fantazie byly samozřejmě novinky, tuším, že byly otevřené další sály a jako přednáškový. Co se mi líbí, protože je vidět, že ten Festival Fantazie furt roste, i když bylo letos slavnostních 20 let od jeho zahájení, což už je ruku na srdce docela dost. Tuším, že původně byl Festival Fantazie v Praze, pak se ukázalo, že se jim to nějak nevyplácí, takže hrozili zrušením Festivalu Fantazie a pak se to přesunulo do Chotěboře, protože tam měli, tuším, že menší finanční nároky. Protože když si to vezmete, tak před 20 lety se psal rok 1995 a to ještě jako aspoň. Já jsem se o tom právě bavil s několika lidma a jako shodli jsme se na tom, že prostě bylo ještě brzo, protože teprve jako ty věci, jako jsou komiksy, seriály, tak teprve k nám jako do Česka přicházely, takže bylo samozřejmé, že to ještě bude chvilku trvat, než se to ustálí a než budou vůbec takovýhle akce jako Festival Fantazie výdělečný. Takže to málem kvůli tomu podle mýho nevyšlo, no. Ale naštěstí se to udrželo a už 20 let to funguje a to, no, teď jsem zapomněl, kde jsem, proč jsem o tom začal mluvit, jo, že začíná růst Festival Fantazie, jo, to si pamatuju, bohužel, tenhle rok, jo, když už mluvím o sálech, bohužel, tenhle rok dostal Poníkon, což je jako linie přednášek, která se týká o
která se týká My Little Pony, tak dostala největší sal na Festival Fantasy. Takže jakékoliv animace, jejich diskotéky byly slyšet po celém areálu, po celém jednom areálu ze tří, kde Festival Fantasie probíhá. Takže jejich diskotéky tam řvaly do nějakých 2 hodin ráno, byly potom na ně i stížnosti. Já mám chuť a já jsem to roznášel, jako tuhletu myšlenku jsem roznášel po dalších členech nebo účastnících festivalu, že bych asi zahájil nějakou petici, ne přímo na zrušení, protože to by byla docela velká diskriminace, ale na uskromnění onech fanoušků My Little Pony do menšího sálu. A myslím si, že by to mnoho lidí jako podepsalo tuto petici. Co jsem ještě zkusil? Jo, jako novinka bylo, možná kvůli tomu jsem potom začal mluvit, jako novinka bylo, že přijeli lidi z Matfizu, který tam prvních pár dnů ukazovali různý pokusy, jako fyzikální, jako věci s tekutým dusíkem a různý elektrifikace a co půl den tam měli nový jako pokusy, vynálezy a snažili se ohromit lidi. Ale jako měli to udělané docela dost dobře. A díky nim, protože oni byli v jednom sále a ještě jeden jejich menší stánek byl u konzolí a v herně. A díky tomuhle stánku jsem si konečně mohl pořídit, teda ne pořídit, zkusit Oculus Rift. Což bylo pro mě něco neuvěřitelného. Jako na Oculus Rift, jako na vyzkoušení Oculus Rift jsem se těšil hrozně dlouho. A hrozně mě to zajímalo, protože tohle je opravdu krok do nové dimenze jako hraní. A pro mě je to něco neuvěřitelně lákavého. A hlavně jako nejvíc mě dostává, že tenhle ten Oculus Rift splácal jeden ajťák v garáži, že to neudělal nikdo jako z větších společností. Prostě tuším, že na Kickstarteru to bylo a oni to pak jako, nebo na něčem podobným, a oni to pak vynalezli a teď je z toho neuvěřitelný boom, že jo. Samozřejmě teďka ty větší společnosti, nemohli bychom něco podobného vyrobit. Oculus Rift byla pro mě hrozně zvláštní jako zkušenost, protože doporučuji určitě zkusit. Pokud budete mít možnost, určitě si Oculus Rift zkuste. Pro mě to bylo něco hodně zvláštního, protože jak vám to jako úplně zaslepí, ale zamezí přístup k realitě a dostanete se do té virtuální reality, tak prostě já osobně, každý na to má jiný, jako jinou reakci, tak prostě, když jsem odtamtud odcházel, tak jsem měl takovej zvláštní pocit, jako když, možná to znáte, když hodně dlouho skáče třeba na trampolíně, takový ty nadlehčený nohy. Nebo já nevím, jak to líp popsat, protože je prostě takový divný brnění v nohách. Protože já jsem zkoušel simulaci, kde jsem byl ve vesmíru, jako prolítal jsem naší sluneční soustavou, od slunce, přes Zemi, Mars a tak dále. Tuším, že když jsem byl u Jupitera, tak to stopili, protože tam byli ještě další lidi a já jsem, jako ostatně v každé hře, proto mi tak trvá některé hry dohrát, protože já se rád prostě kochám. A tohle bylo hlavně pro mě něco neuvěřitelného, protože opravdu jste prostě před vámi visá ta planeta. A vy jste opravdu mohli naklonit hlavu, podívat se pod ní, nad ní. A ona tam byla. Bylo to něco daleko lepšího než 3D kino. Protože v 3D kině je ten obraz, že jo, zaseknutý, sice jako se vám zdá, že je to přímo u vás, ale pokud byste pohli hlavou, tak on je to furt ten samý obrazek. Když to tady, prostě můžete se podívat ze všech stran na tu třeba zemi, kterou jsem si já tak dlouho prohlížel. A to se mi líbilo, ty lidi od Matfizu se mě ptali, nejste zmatený, je vám dobře? A já jsem říkal, jo, já jen se kochám, děkuju. A bylo to něco pro mě hrozně zvláštního. Jako
byl to takový divný pocit, potom se vrátit. Hlavně nejzvláštnější pro mě bylo, že jak jsem prolítal tím vesmírem, tak oni to měli udělat tak, že jste byli jako v kosmické lodi a před vámi byl display, který potom zobrazoval, jak se dál pohybovat s tou lodí a nějaký zajímavosti o té planetě, před kterou jste. A když jsem se podíval dolů, tak jsem neviděl svoje tělo, ale viděl jsem jako tělo nějakého kosmonauta, který to tam, oni to tam měli takhle nastavený. A pro mě to bylo takový hrozně zvláštní, protože něco podobného, že jak jsem to přirovnával k tomu 3D kinu, tak když se podíváte dolů, tak vidíte sami sebe. Můžete se ujistit, pokud vám třeba není dobře, nebo se ztrácíte, nebo jste náhodou usli v 3D kině, což se mi taky stalo jednou. Tak pořád vidíte sebe. Ale tady u toho to bylo takový zvláštní, já jsem opravdu jsem trošku zazmatkoval v té chvíli, prostě jsem se snažil pohnout tím tělem, kterým jsem viděl, ale nehybal jsem se. Jediný, co jsem jako cítil, tak byl jako moje ruka na enteru, na klávesnici přede mnou, kterým jsem odklikával, aby ta moje kosmická loď letěla dál. Bylo to pro mě hrozně zvláštní, ale určitě bych si to chtěl zkusit znova. Naštěstí nejsem jeden z těch lidí, kterým se dělá z 3D věcí a tak dále špatně. A já bych si to neodpustil jako sám v sobě, kdyby se mi z těchto věcí dělalo zle. Protože tohle je, aspoň pro mě to byl hodně, hodně velký zážitek. Další zážitek takovej, který jsem prožil na letošním festivalu Fantazie, bylo setkání se Sylvestrem McCoyem. Pokud vám to nic neříká, tak určitě vám řekne něco Doctor Who, protože on hrál jednu z reinkarnací Doctora Who. Jestli neznáte Doctora Who, tak vysvětlím. Je to seriál o cestovateli časem a už běží nějakých 50 let. A za těch 50 let se vystřídalo už 12 herců, když to počítám, tak 13. No, ono jich možná bylo i víc, pokud počítám i vedlejší epizody, který tu hlavní postavu hráli, a ono to je tak, že on, ta hlavní postava je pán času, který je rádoby nesmrtelný. A když umře, tak celé tělo vymění buňky a jako něco jako se znova narodí, ale už je jako, jako v dospělý podobě, ale vypadá jinak. A právě pan Sylvester McCoy hrál jednu onu reinkarnaci Doktora Who s pořadovým číslem 7. A ten měl, taky ho můžete znát jako Radagasta Hnědýho z Hobita teďka, z těch třech filmů Hobita. Ten čaroděj s ptačím trusem ve vousech a na hlavě. Tam jsem byl na jeho přednášce, teda na setkání s ním, takový besedě. Výborný člověk, musím uznat, že jako, kdybych byl aspoň z poloviny čiperný jako on, když mi bude 74, jemu je teďka 74, tak jako upřímně, ten člověk je naprosto suprovej, je vtipnej na to, že mu je 74 a prakticky chodí oholi. Jako nepotřebuje jí, ale raději chodí o holi, tak lítal tam po celém sále, ono se to odehrávalo v kině, takže lítal po celém sále. Běhal tam mezi divákama, ptal se jich, dělal si srandu z překladatelky, protože nestíhala. Bylo to hrozně dobrý. Mě pochoval župan, jak jsem posílal minule ten tardisovský župan, protože ten je udělaný podle, má na sobě jako texturu lodě, kterou cestuje ten pán času. Takže on mě pochválil, když jsem se optal na otázku, já jsem se optal na to, kam, kdyby měl funkční stroj času, tak kam by letěl. Takže to bylo takový pro mě Sylvester McCoy! Prostě úžasný. Pak na festivalu Fantazie tuším, že byl ještě, tyjo, teď nevím přesně, jak se jmenuje, Pavel Nikl? Pavel Nikl to je? Nebo Petr?
Akorát to bude určitě nějaký jiný jméno. Pokud znáte Hvězdnou bránu, tak je to doktor Zelenka. Pokud to byla, tuším, že Hvězdná brána Atlantida, kde on hrál. A stejně jako třeba ve Star Treku, kde jsou různé národnosti v té posádce, tak je tam třeba, že jo, Rus a potom i nějaký mimozemšťani a tak dále. No to jsem teda řekl národností. No nic. Tak oni chtěli něco udělat právě ve Hvězdné bráně Atlantida a napadlo je, co takhle dá do seriálu Čecha, jako tu jinou národnost. Jako to nikdo nebude znát, že jo, tak ho tam dali, vybrali toho herce, kterýho se nemůžu vzpomenout na jméno, vím, že se jmenuje Nickel. A oni mu řekli, hele, jako umíš anglicky, jako budeš mluvit anglicky s nějakým přízvukem, jako Čenglish, jako českou angličtinou, a jako občas, když ti jako řeknem, tak můžeš třeba zanadávat česky. A mně se strašně líbilo, jak to pan Nickel pojal, protože to byl prostě takovej skrytej troll, který ho pochopí jen prakticky Češi a Slováci. Protože on udělal to, že tu svoji roli Zelenky pojal, že dával takový jakoby trolovací a trošku prostě nerv... jak se tomu říká? Že to trošku zlehčoval ten seriál tím, že třeba jako mu zakázali něco nebo nedělali něco podle jeho příkazu, protože on byl vědec a oni to pokazili a on to musel pak řešit. A tak nadával stylem, jako řekl anglickou větu třeba I'm out, screw this. A pak začal česky říkat, já s těma hercema nebudu hrát, to je na pytel. Prostě takovej český troll, no, v docela velkém seriálu. A já nevím, co ještě s Festivalem fantazie, pak tam byl ještě jeden herec ze Stargate, já jsem ještě Stargate neviděl, takže se na ní budu muset podívat, protože mi stačily už jenom ty pohledy, když jsem řekl, my jsme právě čekali ve frontě na toho Zelenku. Já jsem tam nakonec nešel, ale moji kamarádi tam šli. A já jsem řekl, že jsem nikdy neviděl Stargate, takže proto tam nejdu, protože by to pro mě nemělo takovou cenu, protože toho doktora Zelenku znám jenom z vystřižených scén, jako těch nejlepších scén, doktor Zelenka, best of Zelenka. A já jsem to řekl nahlas, neviděl jsem nikdy Hvězdnou bránu. A ta celá řada, jako všechny okolo, se na mě tak podívali, jako co tam sakra dělám. Nejradši by mě prohodili oknem. Ale jako Stargate je jedna z věcí, na kterou se chci podívat hned po Star Treku. Teda takhle, já jsem s obou seriálů něco viděl, jako pár dílů, ale teprve potom jsem se teda rozkoukal na sci-fi seriály. Takže mi to chvilku trvalo, byl to takovej úvod, takže teďka se k tomu vrátím a podívám se na to, protože ty univerza těch seriálů mě se strašně líbí a je to i dobrá inspirace. Co dál? No co dál? No čem jsem ještě byl? No takhle klasika, prostě já mám většinou vyhlídnutý prostě několik linií přednáškových, na který se chci podívat a na který se většinou podívám, nikdy ne, protože třeba musím jít na oběd, protože kvůli dalším přednáškám jsem ještě nejet a tak dále. A nevím, koupil jsem si zase hromadu placek, jako po každý, mám tady velkou skleněnou pixel plnou placek ale moje sběratelská vášeň nekončí. Přemýšlel jsem, že by bylo vtipný si udělat takový, jako měli pionýři, že jo, na ty, nevím, jak se to tomu nadávalo česky, takový ty bobříky, jak dostali takový ty označky, třeba za dobré chování, pomoc důchodci a zakopání těl a tak dále. Takže bych si udělal takovýhle pás
a udělal takovýho jako pioníra, ale třeba s plackama, že, se Simpsonů, z Doktora Who a z Harryho Pottera a různě tak dál. Nevím, mohlo by to být dobrý. Pak jsem si ještě koupil pár deskovek, teda rozšíření pro jednu deskovku a tak jako uteklo to, bohužel, docela rychle. Ach jo. Jako nejradši bych se tam vrátil, taky kdo ne, jako už teďka jsem viděl od mých známých posty na Facebooku, že se jim chce zpátky, že mají po festivalu depresi. Jako hrozně rád bych se tam vrátil. Já opravdu přemýšlím, že jednou bych tam jel na celý ten festival, i když jako někteří lidi říkají, já tebe to přestane bavit. Já nevím, já jsem prostě jeden z těch lidí, který jako nemá zas takový nároky, že by byl, že by musel být baven 24 hodin denně. Protože takhle, já si vystačím, já mám třeba MP3, prostě a třeba si počkám, jdu se projít, nebo prostě si čtu, protože vždycky tahám sebou brašnu, ve který mám knížku. Takže já bych se vždycky upíchnul a na Festival Fantazie je úžasný to, že věřím, že bych se třeba začal nudit, kdybych seděl na jedné linii přednášek v Word. Ale na Festival Fantazie, protože těch linií jede třeba několik, ne? Jako několik na, jako na jednou, díky kterému jsem samozřejmě jako protože jsem, to byla moje Sofiina volba, jít na doktora nebo na Sherlocka. Kam teď? A nakonec jsem šel, tuším, že na něco v Hearthstoneu. Tak to je taková, to je trošku volba. Že prostě tyhle ty linie tam jedou furt, takže můžete se dívat na něco o Star Wars, přejít do vedlejší místnosti, probírat šatník Doktora Who a přejít do další místnosti a tam se učit hodinu o pyrotechnice. Což bylo podle mýho jedna z nejlepších přednášek, na kterých jsem tam byl letos. Protože tam přišel nějaký chlap, který má známý právě u pyrotechniku, tak nám ukazoval různý záběry, jak to s pyrotechnikama chodí a co dělat a co hlavně nedělat. Jako některé ty záběry byly drsný, ale bylo to zajímavé vidět, jak jsou lidi občas hloupí a dokážou kam, až kam dokážou zajít. Tuším, že tam jsme tam nám ukazoval i jako, protože pyrotechnici vyjíždějí podle jeho slov skoro každý týden, ale v 95% případů je to je to ne, nechci říct falešnej, ale poplach, který, u kterého se prakticky nic neděje, protože většina z těch bomb, a oni mi to, on to ukazoval, protože oni si to samozřejmě musí vzít s sebou, protože to furt, jsou to furt tráviny, že prostě většina z těch pyrotechniků, amatérů, nedokážou sestavit pořádnou bombu v úzovkách. Takže nám ukazoval třeba příklady, že sice ano, tohle by dokázalo odpravit auto, ale nedodali tam dostatečnou baterku. Tohle to zase vůbec nechytí. Tady to je falešný a nikdy a prostě takovýhle věci. Až jsme se občas museli jako docela nahlas mát, protože některé ty věci byly prostě až na pokraji stupidity. A pak nám ukazoval samozřejmě i ty amatérský videa, kde lidi se točili, jak nechávají něco vybuchnout a pak jim to trošičku znetvořilo tělo, jakože třeba přišli o ruku a tak dále. Bylo to docela zajímavý. A i tak, jako ta přednáška, jako bylo to zajímavý, jak říkám, díky tomuhle, díky týhletý, tomu, že tam je toho opravdu hodně. Podle mýho já bych tam dokázal zůstat celý ten festival, takže proč ne, bylo to i příjemný oddechnutí, protože
na tom festivalu jsem neměl moc přístup na internet, teda pokud bych ho hledal, jako byla tam herna, tuším, že tam byl i přístup na internet, ale nemoc dobrý, tuším, že se ještě musel platit, tak to bylo takový ode mě oddechnutí a jako určitě se tam, pokud se nic nepokazí, já doufám, tak určitě bych se tam, určitě za rok bych se tam chtěl vrátit znova. Možná i jako přednášející, přemýšlel jsem nad tím. Mám docela dost věcí, které jako mě baví a které jsem viděl i třeba na různých fórech, že jako Festival Fantasie, že tam psali, bude o tomhle seriálu přednáška, nebude, jak to tě známej. Protože moc lidem se, jako některým lidem se do toho nechce. Uvidíme, no, když tak dám vědět. A to by bylo asi tak Festival Fantasie všechno, když se to tak vezme. Jo, ještě jsem se setkal s Týfem Tichým, Kravíkem, Kartrem a Emotiv Dáliou a s Depa Pepou a to je všechno. To je všechno, co se z youtuberský jako YouTube týče, se kterýma jsem se setkal. Můžete si tyhle ty lidi pamatovat z mých videí, třeba v Gmoudu, kde jsme hráli Mardra. To bylo zajímavé setkání, protože my jsme tak nějak roztroušený po republice, takže jsme se konečně mohli vidět naživo. Teda my už jsme se viděli minulý rok poprvý, ale teďka už to bylo takový, jak už se známe nějakou dobu, tak už to bylo takový rychlejší to představování než minulý rok. A bylo to určitě zajímavé je zase vidět z očí do očí a ne ze Skypeu do Skypeu. A to by bylo asi všechno jako z těch důležitých věcí, které jsem vám chtěl sdělit v tomhletom reportu o Festival Fantasie 2015. Takže možná se příští rok uvidíme na Festival Fantasie, já doufám. A možná budu i stát za přednášejícím pultem. Za přednáškovým pultem! Budu mi dělat bodyguarda tomu přednášejícímu kultu. A prozatím se teda s váma loučí Lord Skeleton a u dalších videí zatím čus.